Standa Berkovec, který tady spolu s vámi slaví 15 let hanbaku v České republice. A kdo první přijde říct, kolik let úspěšné existence slaví hanbak v České republice, má u mě budku na ptáka. Milé dámy, budka je tady pro vás připravená, nebo pánové. Tak gratuluju, to je, pozor, je těžká opravdu, jo, je to z osiky a je to opravdu 5 let to vydrží, je bytelná, krásně, jako. Tak, jo, no. Tak gratulujeme, děkujeme. Děkujeme, hezké Vánoce. Dobrý den, mám velmi jednoduchý dotaz. Kolik let svého úspěšného působení slaví hanbach v České republice? Slaví 15 let. Výborně, skvělý. Tak ahoj, můžu ti přidat tuhle ptačí budku ještě k tomu balonku? Chceš takovou? Jo. A řekneš mi něco, třeba ahoj? Řekni. Nebo jak se jmenuješ? Jmenuji se Tereska, jsem se Šumperka. Tak Teresko ze Šumperka, já ti takhle dám tuhle tu budku, doufám, že ji uneseš. Uneseš ji, to je těžká. A dej ji někam na stromeček, na zahradu, nebo někam, kde v ní můžou bydlet síkorky, jo? Tak ahoj. Děkuji. Ahoj. Ahoj. Děkujeme. Tak to byla Tereska ze Šumperka, děkujeme. Jak dlouho si myslíte, že působí hanbach v České republice? 15 let. Výborně. A vidím, že sem chodíte, že máte nakoupeno, to je dánská jedlička? Ano, přesně tak, na Vánoce. Obrovská výhoda, neopadává dlouho jehličí. Tak, budka od mistra inženýra Jiřího Vodlíčka je vaše, gratulujeme. Děkujeme, díky moc. Přejeme krásné vánoční nákupy. Pěkné svátky, vám tež. Naschledanou. Helenko, tobě taky gratuluju, ahoj. Ona se stydí, ale my víme, že to je Helenka. Takže další šťastný zákazník, který dostal pozornost k 15 letům hanbachu. Přeju vám dobrý den. Já jsem viděl, že vás vyloženě zaujala ta práce s motorovou pilou. Velmi. Ten motor, to je kouzlo, když to člověk slyší a vidí a toho člověka, jak to ovládá, to je fantastický. On si k tomu klekne, krásně se to vyměří očima, vybere. To já neumím. Taky se to snažím, ale dělám s tou pilou jednou za čas, ale on je vidět, že je profik, že to fantasticky ovládá. Jako. No ale vy jste určitě šikovný kutil, protože jinak byste nenakupoval v hanbachu. Já v hanbachu chodím léta, tady v Olomouci dlouho, v Brně mám s ním velmi dobrý zkušenosti. Už kdysi ve Vídni, když jsem jezdil, tak tam vznikl, pamatuju si to a byl jsem potěšen, že vznikly hanbachy u nás. Tak právě díky takovým zákazníkům, jako jste vy, kteří ho podporují, už má za sebou 15 úspěšných let v České republice. Já jsem z Brna a sem jezdím do Olomouce každý dopoledne v sobotu, vždycky se podívat, projdu si to a jsem tady velmi rád. Tak vám děkujeme za ty návštěvy a budka je vaše. Děkuji, prosím. Děkuji, jsem potěšen a ať se daří hanbachu. Naschledanou.